Vytejte ty, ty u zpráv a u mého covidu česu. To je hrozně, až bych fakt potřeboval ostříhat. Jestli kadeřnictví v dohlední době neotevřou, tak ty vlasy budou mít tak dlouhý, že se budu moc rovnou přestěhovat do věže a čekat na týpka, co se jmenuje Elžen. Ach jo, no každopádně dneska bude řeč o odchodu mlauze z politiky. Tady jsou patroni pořadu v čele s generála Patonem Jiřím Blaškem a teďka pojďme na přehled aktualit. Mikuláš Minář, muž, který je žhavým kandidátem na získání titulu Hororový úsměv roku. A ten nápis Nebojte mu vůbec nepomáhá. Mikuláš Minář je člověk, který založil a organizoval protivládní spolek Milion chvilek. Kdo dotyčný vyzýval k odporu vůči vládě a k tomu, aby se opozice sjednotila. Ale pak si založil politické hnutí lidé pro, se kterým chtěl jít do voleb, aby opozici ještě víc roztříštil. Připomíná to o obránce Troje, který řekl Nesnáším dřevěný koně, otevřete bránu. A každopádně lidé pro propadli, protože nezískali dost podpisů. A teď má Minář na krku další průser, protože z transparentního účtu hnutí odešlo 6 milionů korun a nikdo neví kam. Minář tvrdí, že to šlo na výplaty a náklady. Ale to nejde potvrdit. Klidně to mohlo jít na Bahamy. Minář byl každopádně vyzván, aby zveřejnil vyučtování. No tak, snad to udělá. I když občas mi ten chlap připadá trošku kožený. Ukrajina je Putinovi u... No konflikt na Ukrajině trvá už sedm let a za tu dobu za sebou nechal přes pět tisíc mrtvých a zdevastovanou Ukrajinu. Krajinu ne Ukrajinu. Zas tak obrovská ta válka není. Nicméně še se znovu poněkud přiostřuje. Při vzájemných přestřelkách z poslední doby zahynuli čtyři ukrajinští vojáci a neznámý počet separatistů. Aby toho nebylo málo, tak rusové k ukrajinským hranicím vyslali velký počet vojenské techniky. Dle Rusů se jedná o vojenské cvičení a nikoliv o přípravu invaze. Protýkám, že invazi do Československa v roce 1968 taky předcházelo vojenské cvičení, ale doufám, že po porážce v Afganistánu Rusové už tak akční nebudou. No, za Ukrajinu se minimálně postavilo na to a vážně se uvažuje o zvýšení přítomnosti aliančních jednotek v oblasti. Navíc by prezident Ukrajiny, Volodymyr Zelenský, rád dostal zemi právě do NATO. Což Kreml asi taky nepotěší. Následující událost se opakuje tak často, že si už doopravdy zaslouží vlastní znělku. Abych už po několikáté citoval květináč Petuní. To snad ne, už zase. Kovic svého opravdového kill countu, může na svoji pažbu udělat i tři zářezy za zničené ministerské kariéry. Adama Vojtěcha, Romana Primuly a nyní již i Jana Blatného. A to zpráva měla být původně o no vlastně jen o tom, že ministr zdravotnictví Blatný bude možná odvolán spolu s ministrem školství Plagou. A ejhle, ono se to stalo nečekaně a opravdu rychle, asi během jedné hodiny. Plaga ovšem nakonec odvolán nebude, i když měl možná taky na mále. Blatného nakonec nahradil profesor Petr Aremberger. Wow. Chtěl bych toto cestou vyjádřit upřímnou soustrast kolegovi Jindřichu Šídlovi. Jej, při Arembergově jmenování prezident Zeman mimochodem obvinil blatného z umrtí, která údajně způsobil tím, že u nás nepovolil k použití vakcínu Sputnik Ví, Je to ví, ne pět. A teda ještě Sinopharm. Nový ministr ovšem hned potom řekl, že Sputnik povolí jen, když projde schválením v EU. Jaj. Chudák Miloš, zas mu to nevyšlo. Jaroslav Faltínek. Muž, který si myslí, že je Picasso a to snad hledali by nad tím C, byl háček. Tento člověk musel v mládí zažít havárii v továrně na teflonový pánve, díky čemu získal superschopnost, že po něm všechno sklouzne. Tuto superschopnost ale nevyužívá pomoci lidem jakožto tefonový muž, ale pomáhá pouze sobě a jednomu zbohatlému kahaovi nosatému. Hej, velké Fko, jak se mu říká, si měl ve zapomenout svůj diář, který někdo zcizil a předal novinářům. A ti se nestačili divit. Jenže tam mělo Faltínek poznámky o tom, jak Nekale pomáhá Babišovi, lobuje za své kamarády, podvádí při rozdělování dotací, ale No, měl tam třeba také poznámku, že od něj jeho syn, malé Evko, zastupitel Brna, dostal milion korun na drogy. A to je sakra hodně sněhu. Faltinek se nicméně brání, že prý to jsou jen poznámky k tomu, co po něm lidé chtějí, ale on jim ty přání nutně neplní. Ale my říkáme, dá se tomu tefonovýmu týpkovi věřit? Bude z toho pro ně nějaká politická odpovědnost, nebo to po něm zase jak potom telefonu sklouzne a skončí opět pouze nějakým zátkařským výboru jako po podzimním ril? Vzpomínáte si, jak tehdy ještě slovenský premiér Igor Matovič s velkou slávou vítěl na Košickém letišti 200 tisíc dávek ruské vakcíny Sputnik V, kterou nakoupili přesto, že to jeho vlastní vláda tak úplně neschválila? No tak už je to asi měsíc a Slováci můžou ty vakcíny použít tak maximálně na hraní šipek. Slovenský ústav pro kontrolu léčiv, který se zkráceně jmenuje Šukl, což by teda byla mnohem lepší zkratka spíš pro ginekologii nebo urologii, ale OK. Na každopádně Šukl ke Sputniku 5 nemůže vydat konečné stanovisko. A to i proto, že dosud neobdržel všechny dokumenty ohledně výroby a bezpečnosti téhle vakcíny. A k tomu všemu se navíc zdá, že to, co dovezli před měsícem na Slovensko, není tak úplně ten samý sputnik, jaký se používá v jiných zemích. A jaký teď kontroluje EMA. Prostě to má jiný složení, no. Je to jako když si objednáte pizzu se žampionama, ale oni vám místo toho dovezou pizzu z plísní. Jako je to zaky ale ne úplně ta, co jste chtěli. <sýk> no, co je? Hej, slyšel o tom, že Matovičel kvůli Sputniku do Ruska a do Maďarska? Počkej, nemá ty, ty cesty dělat premiér? On, sa, on je za teďka minister financí, ne? No, tak třeba zapomněl. No, tak to je hodně vážný případ Alzheimera, dámy a pánové. Slovenská vláda je konečně kompletní. Teda, pokud se v mezičase zase něco nestalo. Igore! Poslední post je, dámy a pánové, zaplněn. On se bývalý slovenský minister práce Milan Krajňák vrací do práce. A čeká ho spousta práce. Na ministerstvu práce jako staronového ministra práce. Radě radši dál, prosím. Původně měl toto místo obsadit fakticky neznámý poslanec Josef Hlinka. Toho ale prezidentka Čaputová odmítla jmenovat. Nesnad, že by se bála zakládání dalších kart. Spíšlo o to, že měl Hlinka v roce 1997 pět měsíců radit jednomu z ministrů ve vládě kontroverzního premiéra Vladimíra Mečera. A takové spojení je na Slovensku očividně stále problém. Podobně jako byl pro Slovensko problém Mečiar. A tak se na pozici, na kterou před časem rezignoval Milan Krajňák, vrací Milan Krajňák, který se na ní původně vracet odmítal. Proboha, kdyby se takhle vracela lesí, tak by z ní mohlo být perpetuum mobile. Před časem jsme tu informovali o uzdravení a možném politickém návratu Václava Klause seniora. A dnes musíme oznámit, že Václav Klaus junior naopak z politiky a veřejného života odchází. A už se stalo nějaký čas zpátky, ale hm, měli jsme od důležitější témata na probrání. Klaus Pý nemá energii a náladu na vedení koalice trekóra, Svobodní, Soukromníci, Dovoleb. Dokonce prý ze svojí vystoupí. No, to je aspoň symetrie, opustit dvě strany a dvě manželky. <sík> Samozřejmě je, je otázka, proč Klaus mladší odchází ze strany i z politiky. No, jedna z teorií říká, že chce svému otci uvolnit místo v politickém prostoru. Takže on odešel ze strany, aby si založil stranu, ze který teď odejde, aby si jeho tatík, který si kdysi založil stranu, ze který odešel, mohl založit stranu. Každopádně Klausovi staršímu bude letos 80. Jestli to s návratem do politiky a založením té protipirátské stany myslí vážně, tak to bude v našich moderních dějinách úplně první strana s pečovatelskou službou. No ale zpět ke Klausovi mladšímu. Enc nejspíš užije politický důchod v Krkonoších, bude ližovat, no třeba i založí institut Václava Klauze. Ne, večka, ten vlastně existuje. Něco málo o politické historii Václava Klauze mladšího. Samozřejmě je synem bývalého premiéra a prezidenta Václava Zastač Péro Klauze. E, teda myslím, jako tohle ja, to Péro, ne. To vystříhneš, Franto, ne? V roce 2002 Klaus mladší, čili Mlaus, vstoupil do ODS. Tehdy ještě vedená jeho otcem. Na konci toho samého roku Klaus staršího ale ve vedení vystřídal Mirek Topolánek, který měl s Klausem starším nějaké ty spory. Vlastně se spolu dokázali dohodnout jen na lásce k tenisu. Kvůli těmto neschodám Klaus starší z ODS v roce 2008 odešel a jeho synové Václav mladší a Jan odešli také. Jan pak přišel ke svobodným a Václav mladší se ho pár let později do ODS vrátil. Kde teda vydržel jen tři roky, než ho předsednictvo strany vyloučilo za kontroverzní výroky ve sněmovně. Například řekl, přijímat zákon z EU jako být žid pověřený výběrem jiných židů k transportu. Což je tak absurdní přirovnání, jako kdybyste řekli, že plynový sporák je to samý jako osvětím. Václav Klaus mladší se po svém vyloučení sešel s Václavem Klausem starším u něj v kuchyni, kde před lety údajně vznikla už také ODS. A za prvé konstatovali, že předseda ODS Petr Fiala je levičák a za druhé v té kuchyni upekli další stranu, trikulóru. Nikdo ale dosud nevysvětlil, jakou trikloru italskou, francouzskou nebo ruskou? Ale abychom si tu z nedělali srandu, musíme uznat, že je v současnosti jedním z nejvíce kompetentních politiků v oblasti školství. I když jeho pedagogické působení má také své mouchy. Vystudoval přírodovědskou fakultu na Univerzitě Karlově a následně vedl soukromé gymnázium Pork které za jeho vedení vykazovalo nejlepší výsledky ve státních maturitách. No, jestli mu soudě podle toho názvu za každou dobrou známku dával šunku, tak to se vůbec nedivím. Jo, aha, ono se to píše z G. No tak nic, sakra, to, by, to, by, to byla konečně škola pro mě, no. Nebyl by to však někdo z hodiny Klauzových, aby si tuto slibnou kariéru nepokazil politikou. Nebo lezení do komína, když to jsou jiný Klausovi, že jo. Během prezidentských voleb roce 2013 zrušil Klaus mladší reklamy na tuto školu v Lidových novinách. Protože prý byli objektivní a podporovali Karla Schwarzenberka. Následně si dělal stranu ze Schwarzenberkové výslovnosti. <laughs> no od něj to sedí, ty vole. No a když ho za tohle vysmívání lidi kritizovali, tak na svou obranu uvedl něco o údajné nacistické minulosti Schwarzenberkova otce. No tak za, a za svoje rodiče nikdo nemůže. A za B. Klausův byl nacistický advokát pracující pro tajnou policii slovenského štátu. Tedy znovu od něj to sedí. No a zase Schwarzenbergův tatík spolupracoval s protinacistickým odbojem. Holt má ten borec ty fakta trochu nakřivo. Tyto skutečnosti ale vedly k neschodám ze šéfem správní rady Porgu a Klaus Mačí na funkci ředitele. Nakonec po nátlaku rezignoval. Trochu to vypadá, že rezignování je u Klausů rodinný sport, že? Nicméně to prozatím vypadá, že jediná funkce, na kterou nechce Mlaus rezignovat, je jeho poslanecký mandát. Ale to je možná tím, že kdyby rezignoval, tak jeho post připadne náhradníkovi z ODS, za kterou byl Klaus zvolen. I tak Klausův mandát skončí v říjnu letošního roku a trikloru do vole povede poslankyně Zuzana Majerová-Zahradníková, která teda naštěstí není jak dvě. Tadostudu vykonávala funkci první místo předsedkyně, který Kola potom to klauzové oznámení napsala na svůj Facebook dnes již legendární větu klauze staršího, a to Nic nekončí, jedeme dál. Ale opravdu, jedeme dál. No, dobře. Kdo ale nekončí a jede dál, jsou naši frajeři z Patreonu. A já jsem si je tam fakt nenapsal, já jsem kus debila, ty vole. V první řadě je generál patroníří Blažek, dále potom Monferu, stulák Mrzip, Velký normál Humangus, Fulén a těhový sas o druhý ročník Král Železný a Zlatý, Král Český, Makabě Mravský, Rakouský, Čtyřský, Makabě Hraňský, Pan Chebska a Pordenone. A potom Georgi Kirov, Numenex, Martinus Hanumastrix, Jan K., Vladimír Franz, Eldex, Lukáš Procházka, Adiras, Dragon, The Hawker, Sarno Atom Splinter, Sleská univerzita v Opavě, Multimediální techniky, Věční veselí, Resistance, Boček, Miloslav Bušek, Mranel John Emanuel Tomáš George Hikaru Veura Kensing Prince Zemský, Špilka, Klasický Šulc a Vlad, vůdce Černobohovy záhrobní smečky. Badevě, to je tak stupidní prolížet si to na tom telefonu. Patreon je jako v pohodě, v pohodě, v pohodě služba, ale jejich aplikace je divná. No a teda nyní konec. Doufám, že je konec starostí s tou aplikací, že to nějak upgradeují. No a vlastně konec Václava Klauze Mladšího v politice, že o čem tady vůbec mluvíme.